Ah!
přemýšlela, co ještě víc můžu udělat pro tady ty tři nádherné koncerty, které jsou nečekané. Mysleli jsme si, že dám jenom jeden, ale stalo to za to. A ten je nejlepší. Přemýšlela jsem, co ještě můžu víc udělat, tak jsem si vymyslela, že začnu dělat růžence. Stihla jsem teda, protože ten nápad přišel bohužel až koncem minulého roku, tak stihla jsem jich 740. Jen vám chci říct, že ještě trošku jistě, ale vám krásnou